Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího nového videa, u další nové reakce. A co tady máme dnes? Ha! Ondra Vlček už nechodí s Verčou, to všichni víte. Těžko říct, jestli je to pravda nebo ne. Každopádně, co se dneska točí na YouTube, co točí prostě YouTubeři, různí tvůrci, všelijaký content pro děti, tak z nějakých si typu říct 70% to jsou fejky, výmysly a tak. Každopádně, mně je jedno, jestli spolu chodí nebo ne. Třeba Verča se tam vrátí, protože tohle už tady párkrát bylo. Ale Ondra Vlček si našel kluka. Pokud jste tady noví, dejte odběr, klikněte na zvoneček, dejte líbím se ti, to jsme vždycky tomu říkali, dej tam líbím se ti, když jsme byli ještě mladí, vy teď mladí jste, vy tomu říkáte lajky. Nebudu to dlouho kecávat a pojďme na to. Tohle bude krátká odpověď, jak dlouho spolu jste, odpovím teda já, možná vám to bude připadat dost divné, ale chtěl jsem s tím užít ven tak brzo, i když kdykoliv se to může rozpadnout. Matěj, jsme spolu teprve jeden den, že, od včerejška. Wow, to je láska jako trám. Každopádně tohle je takovej boyfriend tag, kde odpovídají na otázky od fanoušků, ale myslím si, že tohle jsou otázky, které si kluci napsali. Co mě zklamalo je to, že Ondra Vlček uvedl v popisku pod videem, občas se tam dívejte těm tvůrcům, že video je smyšlené nebo že to není real. Sakra, já jsem se na to těšil tak moc. Pak jsem si řekl, třeba spolu opravdu choděj, třeba se dozvíme, že tomu tak je. Každopádně nevěřte tomu, co je kde napsaný, věřte na to, co vidíte, pojďme na to dál. Když jste si dali první pusu, takže já na to odpovím, ještě jsme si ji nedali, no. Jsme spolu den a pusa... Ani ne den. No ani ne den, vlastně 18 hodin, myslím, že to je teď. No, to byl takovej fofr, že si nestihli dát ani pusu, ale rovnou tou tam bouchli, šli do toho vztahu, což je paráda, je to bomba. A první pusa ještě neproběhla, možná si řeknete, ale jakoby Ondro, vztahy vznikají třeba tak, že si první dáte tu pusu a pak až spolu začnete chodit. Nejenom, že vzniká vztah na puse, nejenom. Každopádně napište mi vy dolů do komentáře, jestli jste zadaný nebo ne. Tak se to dalo dohromady trošku jinak než tou pusou, ale nebojte se ničím jako víc, to právě že naopak, prostě jsme se objímali. Jo, objímali. Ondra se tam takhle s ním... Mně přijde, jestli to není ten jeho bratranec, tohle co, napište mi to do komentáře. Každopádně, oni se tam objímali, jo, kámo, a teď spolu budeme chodit. Tak jo, cítím to stejně. Jste rádi, že jste spolu? On je takový malý, roztomilý. Malý, roztomilý, já, který má pomalu 2 metry. Malinký, jako takový ještě ťuťánko, takový ťuňťavalý. Takový myšplín. Já nemůžu uvěřit tomu, že tenhle kluk má 2 metry, já bych ho chtěl vidět normálně vedle Ondry, jak se stoupne. Protože Ondra je celkem vysoký, vyšší než já, jednou jsem se s ním viděl, setkal jsem se s ním a možná, že vám někdy natočím video, kde jsme se s Ondrou jednou potkali. To bylo na akci tenkrát na Halloweenu v Praze a třeba vám to někdy tady zveřejním. Ale bacha, je tady jedna věc, 15 už mi bylo. To je pravda, 15 už mu bylo, takže nepište žádné blbosti. Tak to už je celkem docela dost starý, Ondro. Každopádně tohle video berte taky s humorem. Já věřím tomu, že spolu chodí, já jsem o to na 100% přesvědčený. Vy když jste viděli ten název u Ondry Vlčka, že si našel kluka, věřili jste tomu nebo jste si mysleli, že je to fake? Chcete vidět občanku nebo tak něco? Matěj, to není stream, jo? Nic ti to neřeknou teďka, no. Ten tam Matěj trošku zmastil. Ondra, dobře ty. Dobře jsi mu to tam nandal. Takže za mě teda jsem rád, ty? Nebudu si vyjadřovat radši. Proč? Jdeme na další otázku prostě. Matěj, no? Můžeš to říct? A co mám říct? Jestli jsi rád, že jsi se mnou. No, jakoby jo. Stěr byl vrácený, je to takový ping-pong, vždycky jeden zasmečuje, pak zase druhej. Ten vztah je nabitý energií a vášní, tam to úplně jiskří. Já si normálně těším, až natočí video, trávíme spolu Vánoce nebo něco takovýho. Doufám, že jim to vydrží, přál bych jim to. Teďka je tady další otázka, co rádi děláte ve volném čase, zvlášť i spolu? Tak já nevím, asi většinou chodíme ven, že jo? No, tak to je hezký, já třeba ve volném čase, já nevím, co dělám. Točím videa, ležím a rád jim, a pak ještě jezdím s autama. Když mám nějaký peníze, rád je hned utratím, abych mi nepřišlo, že jich mám strašně moc. A napište mi vy dolů do komentáře, co vy děláte ve volném čase. Já jsem trošku hlavička na ty videa a jo, jo. Mám dobré nápady. Matěj má fakt jako super nápady. Matěj, tohle jsi si vymyslel ty, tak je to úplně super nápad. To něco, na co si myslím, že i tamhle rady bude točit reakci, možná z těch 12, ale je potřeba si s toho udělat trošku srandu, trošku jako to brát s nadsázkou tohle video. Jo, tady ke mně chodí, tak
takový pečený, vařený, to je už ano, ale nespím tady, ano, jakoby. Ježiš, to ne, pro boha, to ještě jako... To ještě fakt ne. Jakoby spál jsem tady jednou nebo dvakrát a to bylo jakoby hned na začátku, co se vlastně Ondra tady nastěhoval. Než jste se dali kluci do vztahu, jak to tak poslouchám, tak už se znáte delší dobu. Párkrát jste spolu spali, jako ne spolu, ale na té posteli, nebo ne, na, já to řekl blbě, prostě v jednom bytě třeba, dejme tomu tak. Možná v jednom lože. Co vám na tom druhém vadí? Teďka vadí mi hodně to ty hry, protože Matěj hraje třeba do 4 do 5 rána a pak spí do odpoledne a když jsem s ním domluvený, tak samozřejmě neodepisuje, že? A odepíše mi třeba v 1 odpoledne. Máš napsat někam, já bych přijel, ty seš vlastně z Ostravy, to mám nějaký 3 hodiny cesty, možná víc. Já bych přijel, já bych tam byl ještě dřív než Matěj. To, že on třeba někdy něco řekl, něco říkal, jakoby skoro slíbil, řekněme, a potom řekne, já to neřekl na 100%. Jak by řekla Verča, to tvoje slovíčkaření, Matěji. Přesně tak, Verča mu to taky často vyčítala, samozřejmě teď tady do toho nebudeme úplně nějak tahat, my už máme svůj vztah. Všichni napište, kdo chce Verču zpět. S Verčou to byla sledovanost, byla to show, hodně youtuberů na to tenkrát točilo, to byla kauza, to bylo neuvěřitelné, co oni dva si museli vytrpět, tu lavinu hejtu a tak. Pak dál, co mi vadí, tak je trošku ten vzhled, jako. Nemohl bys už přestat? Jak jako vzhled? No vzhled, jako třeba tvoje zuby. Děláš srandu. To Matěj, proč ho tam urážíš? Jako podívej se někdy sám na sebe, ne? Hledej chyby taky na sobě, ne na ostatních. To, že se ti Ondra Vlček nelíbí, tak proč si jim teda chodíš? Teďka takoby ty vlasy. A co je s nima jako? Děláš si fakt srandu teď? Prostě... Proto nosím tu čepku, že jo? No vždycky, právě, ale s tebou. Takově, abych pravdu řekl, tak ti to moc nepomáhá, no. Jako takový uvolňující video, kluci jsou celkem vtipný. Proč ne? Jo, ještě mi vadí ten tvůj taky mobil úplně starý, ty vole, fakt. Už se styděl mít takový telefon. Okay. Mezi nám. Týpek je nějaký zbytečně bohatý milionář nebo něco. Co on má za telefon? Když ti všecko vadí, tak proč máš Ondrovu mikinu? Proč máš jeho merch, kámo? A teda předposlední otázka zní, plánujete svatbu? No, tak... Kdo by vám tam šel za svědka? Ondrovi asi třeba mamka a Matějovi nějaký clown, nebo já nevím. Ta svatba, to by bylo vzrušo, to by bylo něco. Ondro, doufám, že mě pozveš na tu svatbu, protože já tam natočím video, takový vlog a rovnou na to udělám reakci, ať mám 2 videa, ať zabiju 2 mouchy jednou ranou. Já rozhodně fakt ne. Takže zatím určitě ne, takže ty asi taky ne. Já taky ne, ani bych do toho nešel. Kámo, to by vadí Ondrovo vzhled, Ondrovo zuby, Ondrovo vlasy, že čepice nepomáhá. Do svatby by si nešel, ale nemyslím to špatně. Je to youtuber, vydělává peníze, byl by si slavnej, teďkom bydlí sám v bytě. Co víc by si mohl přát? To Be Smarta ještě by ti mohl koupit, tam jste se o tom bavili. A je tady jakoby dotaz, jestli jsme žádliví, jestli já žádlím na Matěje a Matěj žádlí na mě. Tak asi odpověz první teda. Dobře, já odpovím první, když už jsem to přečetl. Já jsem celkem žádlivý typ. No, žádlíte na sebe brzo po nějakých 18 hodinách vztahu a to jste se nedali ani pusu. Ale chápu, začali jste se objímat, aby Matěj objímal někoho jinýho, to není dobrý. Do vztahu se musí jít naplno. Vy třeba, když máte vztah nebo něco, taky mě to zajímalo, tady to bude jako diskuze v těch komentářích. Napište mi, jestli jste žárlivý. Abych pravdu řekl, jestli já jsem žárlivý, tak jsem teda hodně žárlivý. Ono, na jednu stranu, tam to Ondra říká, nebo jako zmiňuje, kdo miluje, ten žárlí, ale zase někdo řekne, podle sebe soudím tebe, já teda žárlivej jsem. Kdo nežárlí, tak nemiluje, jak se říká, takže trošku tam něco být musí. Každopádně určitě bych mu nezakazoval nějaké kamarády, kamarádky a tak dál, ale zase bych nechtěl, aby mi Matěj lhal, třeba jestli někde s někým byl nebo tak, jo, takže tak bych to asi řekl. Ondro, ty jsi hodně žárlivý, tu žárlivost můžeš umírnit tím, když ho právě nikam nebudeš pouštět, doma ho přivážeš k posteli, vezmeš tam prostě nějakou velkou betonovou kouli s řetězem, přivážeš mu to k noze, vezmeš mu telefon a budeš mít klid a požárlivosti. Věř mi, kámo, funguje to. No a já bych pravdu řekl, moje typická hláška, abych pravdu řekl, no. Tak já ani nežárlím, protože mi na tom nějak nezáleží, jakoby. Na čem? Celkově na všem, jakoby. Takže Matěj, ty ho nemiluješ, jo? Ty ho jenom využil, nebo jak si to mám představovat? A myslím si, že pokud jsi se mnou, jako vztah, tak by ses neměl nějak vázat k holkám, jako? Vždyť já s tebou nechodím, dělal jsem si srandu. Jako srandu? Celou dobu. Prostě jsem měl zrovna tebe po ruce, abych si s tebou mohl vystřelit, jak se říká.
Co jsi měl po ruce? Ondru, jo, jsi měl po ruce. Tak to není hezký. Já tomu furt nemůžu věřit. Já doufám, že ještě řeknete, že jste si dělali srandu z toho, že si Matěj teďkon z něj vystřelil. Takže lidi, nevím, jestli jste nás vzali opravdu vážně. Já si myslím, že podle stylu odpovědi jste si spousta z vás mysleli, že to je jenom sranda. Tak a dost, teď jsem zklamaný. Já jsem od toho očekával něco víc, že spolu budete, že budete dělat různý videa, jak spolu tamhle cestujete, držíte se za ruce, chodíte krmit labutě, a vy jste to takhle celý dojebali. Přesně tak, byla to jenom sranda, samozřejmě tohle video berte pouze pro pobavení. S nadsázkou, s hodně velkou nadsázkou, pokud na to budou nějaké reakce, tak si myslím, že to budou brát taky ze srandy. No já jsem to ze srandy nebral, jsem tomu věřil, já jsem myslel, že je to pravda. Dejte like, dejte odběr na tenhle kanál, fakt mě to naštvalo, čau.